lidi, tak tady máme Trio Strike, což je v podstatě 330. Je to docela těžký. Je tady Darveno, Utarinex a Spinotraptor. Určitě to půjdu s unikami s těma dinosaurama, co mám prostě nejlepší. Vezmu Turamolocha, vezmu Tora, vezmu Trikosaura a vezmu Erleka. Myslím si, že to je opravdu ta topovka, co na to můžete vzít. Protože buď jako Erlek je rychlej, imunní, Thor je prostě Thor. Triko, to je prostě nejlepší na poslední výměnu. Samozřejmě pokud máte pokud máte Dracoceratopse, tak je lepší určitě vzít jako posledního toho. Ale já jsem člověk, který ho nerad používá, takže ho brát nebudu. Začnu čím bych mohl začít? Začnu Erlekem. Utarinex. Tak. Zkusím to rozjet na trochu štěstíčka a dám si klouk. Oč, takže paráda. Teď i když mi dá priority strike a flákne do mě, tak se nic neděje. To bych měl přežít. A dokonce dál tam Darwinoptera, což je mi ještě celkem víc jedno. Když je škoda, protože trošku jsem předdemidžoval. A nevadí, jde mrtvej za mýho žádnýho. Utasinoraptor. Tak teď je těžká otázka, co udělat. Asi dám swap. Hezký kritik, dělal 1575. To je fajné. Turamoloch. Jedna z těch lepších, co jsem mohl vyměnit. To taky kritikál. Nevadí. Tak mi chlapec umře. Doufám, že vyplejtvá priority strike. Ano, vyplejtvá priority strike. Což je paráda. Takže teď zpátky hodím Erlika, který je rychlejší. A dám klasický rampage. Tady ten dává za 2000 něco málo. Na 22. A 1100. Přesně. No a teď zbývá už jenom poslední Utarinex a dá se prostě asi klouk a rampage, uvidím, jestli se mi poštěstí podruhý to dodžnou či ne. Oh, kritikál, ale dodžnutý. Což je fajn. No a rampage a je konec. Tak není. Jdeme. No, tak už si myslím, že je jasný, že Trko už tohleto už prostě dohry, že kdyby se stal cokoliv. Takže dám priority strike, a velký prioritu, vadí. No, a já dám teda svoji prioritu znova. A už nedokážu udamageovat, ani kdyby se zbláznil. A těch 166 bych měl už dát. Perfektní, 330. Tak jo, jak vidíte, s 25kama to prostě jde. 21, 22, Erliko, zbytek kolem 24, 25, je úplně na podu. Nevím, jestli by to šlo i s 20kama, já jsem tomu zkoušet nechtěl. Ale jako jestli chcete to zkusit s 20kama, tak zkuste Indominuse, Rexe. Zkuste. A pak prostě zkuste asi nějaký tanky, protože jako třeba Stegoreus, pokud máte nějaký novou Tragiodis a to čtvrtý, co by dále pak taky právě zase teď asi jeden z nejsilnějších dinosaurů a to je Dracoceratops, tak. Takže tady v tu čtveřici, pokud máte na nějaký 20, tak by to možná šlo. Ale předpokládám, že i ten Stegodeus by musel být aspoň 25. Tam. Aha, samozřejmě museli byste mi hodit velký štěstí s Indominusem Rexem, protože on je hrozně pomalej.
takže vždycky bude právě nepřítel útočit dřív, takže potom to je jenom opravdu hodně, to budete mít když tak o štěstí. Jak padá cokoliv. Což je trošku zklamání, že může padnout cokoliv. Tyrannosaurus, není něco špatný. Tyrannosaurus, toho je teďkon hodně, tak za to se úplně šťastný nejsem. Ale furt není něco tak špatný. Tak jo, já díky. Doufám, že jsem nějak trošku aspoň nastínil, jak to vypadá. Úplně návod nedokáže asi tenhle člověk říct. Spíš je to tak jako, abyste věděli, jak oni jdou za sebou a abyste se nějak dokázali představit, jak by to prostě šlo udělat. Každopádně, jestli máte nějakou taktiku, jak to shodit, určitě dejte, pokud se vám to podaří nějaký fakt hodně nízkých levelech, dost mě to zajímá. Tak jo, díky moc a mějte se.